Ano. Já to natáčím. To není pro tebe vůbec. Ale chci. To je pro Kybloska. To chci, Kyblos počka. Kyblos se namrde číča. On někde umřel. Já si myslím, že je úplně šprdeli. To já jsem se Já si dokonala. myslím, že je úplně šprdeli. Ještě trošku Takže já bych se mu nesmál. Dej čápa. To se stane, ale. Hele, to je dobrý. Pávle. To si strčí do prdele, ale tak. A mohl si Jdeš to, jo? A vy jste spolili? Bacha, tam je sráz! Hele, Já myslím, že to máš. Že mám optický stabilizátor. ale my jsme spolili u moře, tak já nevím to než. Moře, píčo, kuře, stavení, nebo jak to je? Ale řekni, Prostě že je jsi podrží. prasetem. Který tedy jako... Jak jenom v tom... Poslouchejte, to se Klekni ano, Jo, jak je To já neudržím. Počkej, ticho, poslouchejte. Jo, jak v tom výtahu a paní vypadá jako prase. Tak nebo tak, jo, ale jestli máš klučko, to je... On mi to řekl u jídla, ty mám vyprstat celou pizzu, ty vole. Tak já jsem právě nedělal, že si na tom výtahu ty, Čavec, dávaj sedíš a pojďme jak prase. ale s tím... Mám velký zadek, ty vole, z Gerdovýho motocyklu. Není motocykl, to je Jsi promiskuitá. Na stopé, on si Ty jsi prostě, ty jsi vyhrala mis promiskuitá mezi skutrařama. Ale prdlaj. udělala malou. Jsem si konečně něco osedlala, víš co, jak jsem to... Spiju mě, vole, to, vole, Jo, to. prdele, ty já jsem u toho spala, ty jsi se slíkl. Vole, to bylo možná jak hovado. Až jsem tě vůbec nevěděla, vole. Se tam mával klobásou. Držte mě ruky. Já nemůžu točit. To furt bylo Havany sem, Havany tam. El se ráno zbudila, vidíš hřbitov, ty vole, myslím si, že máš 6 promilí. Ne, já by nemůžu do ského hřbitova, to je v pohodě. El, 16. řada, 4. hrob zleva, říkám, no piči, ty vole, já vidím, ty vole, jsou dva obrubník, ty vole, abych viděla 16. řadu. A nic. Šarana jak pítel sraček, vole. A ty seš píče, ty věci protáh celým prnem. No tak, vole. Já přijela slušná holka z Prahy, ještě mu říkám. Slušná holka z Prahy. Jednou za celý večer uslyším, že jsem píča z Prahy, ty volá, dostaneš držky. Dobrý 3 hodiny se držel, vylezu, zajdu po 6 panácích, tej kily, ty vole, vylezu a keson, ty vole, u baru nějakýho freda. A to je podělka, vole, to je píča z Prahy, vole, to je holka, vole, ty petene. Tak my to tak máme v Brně na oči, vole. Výšuka to zahodit, vole. Já to čestnost já nevidím. Ještě, že se zkomutoval, že? To se někde, A jak se ti se mnou chlastalo? Mně se chlastalo, kde to je, vole? Mně se chlastá vždycky, ty vole. Volali jsme Jo, drinkár. paráda, beru. Voláme drinkár a to bylo před Vánocema. Drinkár zvedne telefon a Keson říká: Dobrý večer, já bych potřeboval odvízt, co máte za auto? Honda HRV, jo, takže do Židenic. To byla podpásovka, no. To byla podpásovka, protože to ten týden bylo asi po 40 vezli do Jsem Židenice. svině, no. A já chytrý kalíšky, furt se tomu řidičovi něco vykládala, jako že vůbec neznám, ty vole, že vůbec nevím, kam jedeme, ty vole. A pozor, my jsme už A já si je další, která mu vykoří a vypadne na 8 na šalinu, vole. Prostě, já už to znám, To mi asi někdy přijedu, ty vole, no. Pobaví, ty vole. vole, tebe má ráda i moje žena, vole, ty jsi úplně výjimečný.
konečná, vole. Tvoje žena mi dneska ráno... Protože, vole, moje bývalý a všechny zrzaví nenávidí, vole, já nevím, vole. Ale mě má ráda. Když mě se ty drsky tak líbí. Bývalky, no tak vole. Ty bývalky, tak... Názorsky, co nemají kozy. Já jsem dneska říkal, jako, no tak co, tak bych ho vošel a poslal domů, vole. Tak co by to změnilo na našem stavu? Chceš mít čaj, pojď sám, vole. Dneska, když mám narozeniny, jdeš ty normální, ty vole. Ale já jsem dal krásný dárky zase, vole. No, Takže to ty polkla, vole, tulipány, To je kůžová právě, no. A to jsme se bavili o hypoteticky, vole. Hypoteticky se s papou nesmíš bavit. Ne, ona právě řekla. Já ti to Ne, nevezmu. ona právě řekla, ne. Nemáme ten můj muž, snaž ho tam. To je... Jo, tam. Ona právě řekla, proč, Teče slzy. za co, vole? Máš si ho vždycky, ty vole, nedělej. Počkej, nemáme si, vole. Drž to tady nad tím, ty kreténe. Moje žena právě řekla, Eleanor může, vole. A říkám, Veronika, proč, vole? To právě, vole. Já můžu, možná kdyby si řekl, že ona řekne Eleanor může a Zuzana. Já prostě, vole, já Jsem nevím. přijela do Já jsem Děčína. dobrák od Počkej, přijela jsem Jako by k ty manželka, Fondově a Pepunice. nemají, tak to je dobrý. No, dobrý, Eleanor, tu je, kde je Zuzana? Hrady kurva, co tady, vole, točíš za hajzlovi. No, ať si točí. Ty vole, to je strašný. Ještě mi co řeknem. A je to všechno pravda. Já si za tím stojím. Hlavně moje žena za tím stojí. Jo. A kde máš tvoji ženu, když berej sebou. Jede, prosím. Mezi vás, hovada? Jsem tam šla, tady musím stát. Potupuješ. No, to je fakt, jo. Ženy, Kdyby se tady 25. ještě, narozenin. kdyby se tady ještě zkazila, vole, to je fakt. Ona je taková.